Tak tady se nacházíme v muničním skladu v Týništi. Je to jedno z našich několika muničáků v České republice. Vzhledem k tomu, že tady probíhá i například delaborace munice, což znamená zneškodnění, tak jsem si samozřejmě chtěla projít na vlastní oči, jakým způsobem to probíhá, evidence, zabezpečení především a hlavně také, co s tím děláme. Já musím říct, že jsem velice potěšena. Poděkovala jsem všem zaměstnancům tohoto centra, protože jejich práce je opravdu velice významná. Všichni zaměstnanci tohoto centra muničáků mají například certifikace akreditace, aby vůbec mohli opravdu takzvaně delaborovat jednotlivé munice, ať už jsou to rakety nebo ať už jsou to náboje do zbraní. A to si myslím, že je opravdu velice záslužná činnost. Jsem ráda, že armáda České republiky tímto disponuje. Mě spíše zajímalo opravdu, jak je vlastně bezpečný ten zvon, protože přeci jenom všichni jsme to viděli poprvé, vy jste tam byli se mnou, ne, že bych byla nesvá, spíš jsem se bránila tomu, a jestli opravdu jsem oprávněná osoba k tomuto učinit, ale vzhledem k tomu, že jsme byli zabezpečené místnosti, já jsem dostala školení, takže samozřejmě následně se to odpálilo. A vlastně my jsme viděli i tu ukázku, co se následně s tím děje. Pokud je to železo, tak to jde do odpadu, to je zase už potom podle zákona o odpadech, vlastně to zbylé se následně zase likviduje. Takže i na vlastní oči, i vy s médií jsme viděli ukázku, co se vlastně následně s tím děje.